Ahoj děti, podíváme se na násobení číslem 4, strana 2, cvičení 1, přečteme si zadání. Příklady z žetony napište jako násobení a vypočítejte. Podíváme se na první příklad. Kolik pak je tady žetónů? 1, 2, 3, 4, 4 žetony a na každém je napsaná čtyřka, čili mají hodnotu 4, možná body. Takže jakou hodnotu mají všechny ty žetony dohromady? 4x4 4 rovná se? No někdo ví? Už. Ale já si nemohu vzpomenout, takže si musím pomoci řadou. 4, 8, 12, 16. Omlouvám se, že jste na mě museli čekat. 4x4 4 rovná se 16. Jdeme dál. Počet žetonů 5. Všechny žetony v hodnotě 4. Takže 5x4 rovná se 4, 8, 12, 16, 20. 5x4 rovná se 20. Tohle je lehké, zkusím něco z druhého. Sloupečku, tady je to 6x4. No, já budu teďka trošku vykutálený, když 5x4 bylo 20, 6x4 bude 24.

Prosím vás, kdo neumíte ty příklady z paměti, hnedka z vás nepadají výsledky, tak aspoň umějte řadu. Jak je ta řada? Ještě si ji zopakujeme. 0, 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28, 32, 36, 40. A dokud ji nebudete umět takhle rychle, tak si nedejte pokoj a stále si ji opakujte.